Dank, Herr Coffin. Das Wort hat jetzt für die konservative Fraktion Abgeordnete Zahradil. Pane předsedo, před časem vyšla, tuším, v řeckých novinách karikatura kancléřky Merkelové s hákovým křížem na ruce a v německých novinách zase psali něco o tom, že Řekové jsou lenoši. Já se ptám, je tohle normální? Pro mě je to nepřijatelné. A ptám se, jestli to je stav, do kterého nás dovedla evropská integrace. Že evropské národy na sebe ukazují prstem a že po sobě plivou. A bohužel musím říci, že tomu tak je. Tam nás dovedlo vaše a vaše pojetí evropské integrace. A ten fiskální kompakt, ten je jenom jedním dalším krokem na této cestě. Tam nejde vůbec o fiskální disciplínu, která sama o sobě je zdravá a potřebná, ale tady se pouze vytváří záminka k další politizaci Evropské unie a je to další krok na cestě k politické unii, která, jak se jasně ukazuje, neodstraňuje napětí mezi národy, ale zvyšuje je a oživuje staré animozity. Moje vláda fiskální kompakt nepodepsala, my se chceme teprve rozhodnout, jestli do eurozóny vůbec přistoupíme. Musí to být předmětem referenda, protože vstupní podmínky do eurozóny se změnily dramaticky oproti stavu, který jsme podepisovali v přístupové smlouvě a proto je zapotřebí, aby o tom rozhodli občané země v lidovém hlasování. Děkuji. Vielen Dank, Herr Zahradil. Das Wort hat jetzt für die GUE-Fraktion Herr Schuntis. Kyrie Prodre. Κύριε Μπαρόζο, κύριε Ρομπάη, που είστε εδώ απέναντί μου, πριν δύο χρόνια η ηγεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης μαζί με τον Έλληνα Πρωθυπουργό έβαλαν το λαό της πατρίδας μου σε ένα τεράστιο πείραμα. Η Ελλάδα